To dostala k Vánocům z Anglie věnec buštu, podívej, co z toho zbylo. A pak to, až přijdem, tak vyndám z té fotopasty tu SIM kartu a podíváme se, co tam je. Jako přes počítač? Aha. Tak. To je pan Hlaváček nejmladší. Nech to. Jo. Po obědě čerstvě. Tam ze stráně já musel soupat. Jo, ty jsi chtěl, aby to spadlo na pole, jo? Tak Jestli je vykácejí. to je Eternitas. Jak se to teď jmenuje? Orsil. Orsil? Jo. Orsil. Saint Gobain. Škůdce životního prostředí. Jo, je. To obyvatelé Častolovicky Ty trpěj. trpějí. Takže čípak je to tam mozek. No. To je balík. Jo, tam někde odložil. Kdo ví, jestli je to přenosná choroba. Tady uvidíš červený kolečko, znamená, že jedeš Ty myslíš, že já vidím? Já tam žádný kolečko nevidím. tady. Červený. Jo. Jo? To znamená, že natáčíme. A když to zmačkneš po druhý, to též. No jste tam všecky tři. Jo, a červený knoflík tam. Moc veliký. Vzdálenost asi. Tak zmačkni To budeš po druhý, muset. protože já vidím, že Tady byla taková vysoká vrba se sovama. a na ní Sovy tam byly. měli malý stovy. No, Mladý, aby jsme je chytali, pouštěli po řece a stříleli pistolej. tak to teďka řekl do kamery a to může posloužit jako důkaz. Počkej, Vendíku, Vendíčku. No, kde pak seš? Moc rychle se točíme, no, podívej se na mě. A je. Tak to je divoká orlice. A to je divoký hlaváček Petr. Ona má žízeň. Vendo. No, tady jsme. Tak. Zavolíte psa? Ty bys něco chtěla? Jo, něco
dobrýho. Tak víš co, pojď si hezky sednout, tak, sedni si hezky, sednout. Tak, hodná holka. Červené kolečko. Takže tohle, tady byl kdysi břeh řeky. Teď tam zůstal jenom pařez. Já nevím. Nemáme pro něj obojek. Eroze. Ale můžu to zkusit. Sluníčko zalezlo. Panoramování. Bendy, No, ty bys něco chtěla? Jo, tak, dobrýtka. Sedni si pod Ježiš, sem ke mně, ta pod bude ke tlustá. mně. Tady to vypadá. Ta bude tlustá teda. Bendy, pojď ke mně a sedni si. Tak, hezky seď. To seď, hezky. Hezky. A teďka hub do řeky. Ne? Ukaž, jak umíš plavat. Hezky sednout. Ukaž, jak umíš. Dobrota, víš? Ještě nebyla v pohodě. No, tak třeba neumí plavat ještě. Ale vody se nebojí, to se nechává v létě pocákat. To mají rádi, no. Teď jsme... Pojď sem, tam ne, Vždyť jsme- tam se nesmí, Teda tady to vypadá. nesmí. Je to říkám do kamery. Takový kravínek. No pojď, tam nemůžem.